Vítám vás u 24. dílu Let's Play série na hru Dark Souls a doufám, že si video užijete. Vrátím se zpátky do Firelink Shrine a půjdu teda tou zkratkou tady přes Blightstown, protože samozřejmě se nebudu vracet zpátky přes Blightstown až na druhou stranu a potom přes Depths, to by mi trvalo další hodinu, takže půjdu tady zkratkou, tady tím výtahem a navíc tady proskoumám ještě jednu část Blighttownu. Já jsem ji předtím neskoumal, protože samozřejmě je to tady nahoře. Jsem to proskoumal celý tam dole, aspoň teda doufám. A teďko jdu sem nahoru. No a co je? A tam zase hnusy. Pomáři. Ach jo. No tak pojď. Bože, ty jsou tak potravný. Are you kidding me? Tak, konečně. Tak, tady ještě něco je, nebo není? Ne. OK, takže můžu nahoru. Žebřík. Pěkný výhled na Blighttown. Aspoň teda spíš na ty močahly tam. Tak, tady jsou tyhle cápci. Tak, ty vyřídím. Ach, tady zase otrava. No, tak jdi dolů trochu pro bůh. Ach jo. Are you kidding me? Dobrý. Tak. A teď půjdu tudy. Oni teď jsou zase ty hajzlové s těma šipkama. Už teď po mně to flušou. Aha, takže tamhle týpek. A super, má to i vyšší teda rezistenci vůči toxinu. Tak. Co tam nahoře? Jo, komár zase blbej. Tady snad, tady je truhla, výborně, tady má Scott Sealer set a Catalyst. Tak, tady to zabiju. A tady by měl být snad klíč. Ne, Sorcery, OK. On by tady měl pak být klíč, protože já ho asi potřebuju, když je na ten Master Key. Teda určitě ho potřebuju, abych neotevřel zkratku k Firelink Shrine. V jedné oblasti, kde jsem ještě nebyl, jmenuje se Valley of Drakes. Tak, já jsem sebral Mask of Sealer. Tady to. Má to větší physical damage. A to, co mám já, tak si to nechám zatím. Takže je to vlastně maska čaroděje, nebo čarodějů, kteří zaplavili New Londo, aby uvěznili Dark Wraithy a čtyři krále, kteří se tedy ponořili do temnoty, do Dark. Jejich úkolem je vlastně chránit tuto pečeť, aby se z New Londa už Dark Wraithy ani čtyři králové nikdy nedostali. A dva z nich, dva z těchto sealerů, z těchto čarodějů, opustili New Londo po tom, co jejich práce, jejich účel vlastně přestal bavit, nebo unudil je už, protože když samozřejmě na věky se má hlídat nějaký autámhle týpek, a věky nějaká pečeč, tak to asi za to nějakou dobu, ou, sakra, výborně, tak to je velice, velice zlé, protože já se osud asi živej nedostanu. Ne. Ach jo. Paráda. Zajímavý. Teď chcípám na takovéhle blbosti. Čiže tady hlavně zabíjeli nepřátelé. Tak ho znova. Nevadí, zase to není taková dálka. Kolik nepřátel tady není.
Takže pohoda, hajzle. Pohoda relativně. Už na ty komáry, které jsou teda otravný, ale tak to se dá dělat. Takže sebral jsem tam teda tu setovku. A teďkon snad někde najdu ten klíč. Taky bych si rád zpátky získal ty svoje, duše. Drahucené. Tak a teď doufám, že teda nespadnu z toho výtahu při vystupování. Jo, dobrý. To by bylo docela blbý, kdybych spadnul. Tak. Jo, kde jsem to? To. Komáři. Otravný. No jo, tak pojď ty, otravu jeden. Tak, tamhle mám svoje dušičky. Wow, nechci spadnout znova. Dobrý. K němu se dostanu zase teda, musím jít zase po žebříku. Tady byl tady, jo. Musím jít tady po žebříku, abych se k němu dostal. Tam jsou další věci. Tak jo. Propom sklam. A tady jich je víc, jo, tam jsou asi tři. Což je docela blbý. Počkám, až mi to teda trošku spadne. Asi holt teda tam holt budu muset vlítnout a nějak to vyzabíjet. Případně by bylo asi dobrý si tady připravit. Tohle. Kdyby náhodou. Což teda podle mě se stane, že dostanu toxic a ubírá to jako opravdu hodně HP. Zdar hoši. Tak jo. Hajzo. Paráda. Tak jo. Ten jeden spadnul dolů asi. Tak jo, to jsem dal pěkně. Je dobrý, že mám takhle ten range. Tam dole je tamhle ten cápek, tamhle jsou dva čokové. A tam kam zaběhnu, nebo kam se snaží běžet, tak tam jsou snad další dva čokové a tady další dva, výborně. Tady je žebřík. Co tam je za zprávu, je pro zajímavost. Amazing item, jo, je tam... Tam Dragon Scale, zkusím to risknout. Dobrý. Hajzlové jsou rychlí. No pojď. No jenom pojď. Ach jo, tak půjdu já. Ne, tak půjdem společně, výborně. Ou. Hajzlové mi ubrali docela HP, mám přece jen tady tu... Tady to brnění, který mi sice nesnižuje moc fyzický damage. Tak, paráda. Takže tady ctí. Wow. OK. Tak, super. Jo, a je tady Firekeeper, jsou jasný. Tohle ještě tady je, paráda. Tak to se vyplatilo sem jít, si budu moct vylepšit Estu svazku. Tady něco je. Ne. Tam dole bych se chcípnul, kdybych tam skočil. Tady teda už nic není. Nikde. OK. Jo, tam se nedá jít, že jo? Ne. OK. Tak fajn. Tak, to jsme tady měli prohledaný. A co dál? Wow, už je tady, aha. Tam je dáno, to jsem zapomněl. No, pěkně se otevřít zády, výborně, díky kámo. Tak, a na druhé straně tady je tohle.
Celého pravdu, ne? Aha. A někde tady snad bylo dragonské, jo, tak to je jinde. To musí být jinde. Tady truhla. Není dragonské, jo. Já vím, že tam dole je ještě jedna, kterou jsem už sebral. Truhla. Tak jo, tady je žebřík. Tak to bude asi tam ještě, úplně nahoře. Doufám teda. Nebo jako dragonské úplně nepotřebuju, ale ten klíč hlavně potřebuju. Ano, tady je tohle. Vyřídíme rychle. Tak jo. Tady jsou otravní hajzlové. Ach jo. Tak fajn. Komáři otravové. A co tady máme? Tady nic není, koukám. I can't take this. Jo. Tak, a tamhle se jde ven teda, odsuď. Z Blightstownu. Tady musí být ten klíč. Jo, key to new Londor ruins, to je ono. Tak já nevím co, tak to tady není dragonské už. To je jedno, já se nebudu vracet, zase to je zbytečný. Já to nějak extra nepotřebuju. Try dashing through. No vydám, mohl bych použít tohle. Jsou docela otravní. A nebo to použiju tam, ale tam jsou dva. Tady to zvládnu sám. Zase je takový problém. Tak jo. Tam jsou ty dva, tak s tím mají větší problém. Tam to použiju. Tak, fajn. To bychom měli, nic z něj nedroplo. Jo, tady jsou ty dva. Úplně extra damage jim to nedává. Ale jo, pomohlo to, pomohlo. Paráda. Tak, teď je tady to. Tady to moc nepotřebuju a... Ještě nějaký tady bude? Snad, možná ještě jeden. Ne, tak už se ne. Try to get back. Yup. I can't take this. Wow, ok. Naštěstí jsem neskočil později. No, kolikrát se mi stává, že já prostě běžím a skočím. Omylem. Protože ono se běhá tím, že se drží kolečko a kolečkem se jí skáče. Large of name, large soul of name soldier. Soldier. Tak, a tady to jsem ještě nečet. To New London Ruins. Takže vlastně ruiny New Vlonda byly zablokovány nebo odříznuty od prokletých duchů, který vlastně představovali nebezpečí životu, nebezpečí teda živých tvorů. A legenda mluví o velkém jako nebezpečí, o velké temnotě, takže tím asi myslí ty Dark Wraithy a Čtyři krále. Támhle to všechno vepředu, to je New Flounder Ruins. Kdysi dávno bylo město, které ale bylo cíleně zaplavené. Jak jsem čet, aby to teda udrželo to nebezpečí, ty nebezpečný Dark Wraithy, který se nacházejí vlastně úplně dole. Tady další NPCčko. How on earth? Well, I shouldn't pry. I'm Rickett Vinheim. I was once an established smith. Look at me now. Can you believe it? Hmm? What is it? Have you? Oh no.
Don't worry. I've no intention of escape. It's safe here. Can't bear the thought of going hollow out there. Although, I must admit, I've not much to occupy myself. How about this? I could forge your weapons, albeit with rather minimal tools. I'll show you what made me the best inventor. Takže je to další vendor. To vlastně kovář, blacksmither, což je super. A já jsem chtěl tady tu gargoltelax vylepšit na divine. On 13 green titanitů díky těm slimákům v Blighttownu, který vlastně krátce po sobě je dohromady droplí 10. Takže to udělám. Jo, že tady si to vlastně měním na divine. A tady... Počkej, ale tomu jsem nedával Divine Ember. Tak možná, že tenhle sám o sobě už umí vlastně Divine. Protože... On to nefunguje tak, že bych někomu dal Divine Ember nějakému kováři a fungovalo to vlastně u všech. Takže pohoda. Teď bych se to vlastně vrátil zpátky, to nechci. Pak dám Reinforce. A... Gargoyle Telak se můžu vylepšovat dále. Magic. Jo, to je Magic. Aha. Tak to není Divine. Oh, tak to jsem nechtěl. Tak, to se to vrátí zpátky, brácho. Sorry, já se to je Divine. Reinforcement. Nepotřebuji tady Dragon Sword si můžu vylepšit. Proč ne? Já nemám v plánu využít Dragon Scale něco jiného. Tady asi jenom dračí zbraň používat nebudu nikdy, takže proč se to nevylepšit? Můžu si vylepšit brnění. Titanite Shard na to potřebuju. Tady se dají koupit, takže pohoda. Ale Gold Hemd si nemůžu vylepšovat, koukám. A jestli nějak extra vyplatí se vylepšovat zbroj. Tady to jsem teď nosil, no. Takže Titanite Shard stojí 800, takže 1000 za jedno vylepšení. Což je dost. Zatím teda nic. Upravit si můžu tohle, tohle. Co tady prodává? Soul Arrow, Heavy Soul Arrow. Oh, Heavy Soul Arrow za 4000. A já jdu do Pyromancie, Sorcerer's Catalyst. Tak koupím si to, proč ne. Pokud teda už nemám, ale asi mám. To je jedno. We're both cursed, undead, but what's there really to moan about? Oh, Big Hand. Of course I've heard of him. Who hasn't in Vinland? He was a royal member of Dragon's Group until he turned undead. I hear he was quite the character, only that was 100 years ago. What interest have you in the old eccentric now? Sorcery? Don't ask me how it actually works. We only fiddle and forge until it works itself in. That's how we do it in Vinheim. We prefer to leave the theorizing to those uppity scholars. What is it? There's nothing to talk about. No, to říkal. Takže zase mluvil, zase zmínil Old Big Heta. Což je ten mistr čaroděj v umění kouzel. Říkal, že byl nějakým čestným členem dračí škole ve Vinheimu, pokud se z něj nestal nemrtvý. Poté přišel sem. Goodbye. Keep your head on it. You really helped break the monotony. Takže... Uvidíme, no, za jak dlouho se s ním setkáme, protože on se nachází teď v Sands Fortress. No teď půjdu. Já bych mohl udělat ještě jednu věc. On se tady kousek nachází, tamhle Firekeeper jsou. U nás tady odsud dá i vidět. Nevím. Tak, teď to by měl mít Trenchant Curse. OK. Na boj s těma duchama, který jako nevím, ale měl by být schopný je porazit ještě. Oni jsou docela jako
No, tady ta oblast je vlastně později, co se má jít, jo, i když může se sem jít i dřív, ale... A jde o to, že se tady ta voda má vypustit a potom tam dole je ten boss, ty čtyři králové, dokonce tam je vidět jako hřová zeď. Ale to asi nevede ke čtyřím králům, nevím. Ale Firekeeper Soul se nachází opravdu tady za rohem, takže podle mě se to vyplatí tam mít. Použil jsem ten Trenchant Curse, takže teď můžu bojovat s těma duchama tady. Ale ten Trenchant Curse samozřejmě po nějaké době vyprší. Ty jsou ti duchové. A jo, pohoda. Dá se to. Nedropil z nich něco? Ne. Tak on se to nachází někde tam, ale. Když se duchové nějaký. Dobrý. Tam jsou ze stran. Takže já se... Ou, mám se spadnu. Otočím a půjdu sem. Tak pojďte. Paráda. Je to užitečný, přesně na tohle se to vlastně dá využít. Sakra. A. Taková paráda. No, teď jsem si to sice trošku poškodil ten meč, ale tak to nevadí extra. Teď se musí opatrně. Paráda, mám to. Děkuji vám za sledování, doufám, že jste si video užili a pokud ano, tak dejte like, odběr nebo napište koment a u příštího dílu zase čau.